poslední želenci, vítejte v pořadí třetí choreografii dnešního dne, kterou mají na starosti DMC Revolution. Problémy s komercí. Slyšel jsem, že jste měli nějaké problémy s komercí. Let's go, dance floor go. I know you know I feel psycho when my joint hit. Just can't sit, gotta get jiggy with it. That's it, the honey, honey, come ride. KNY, all up in my eyes. Gotta, gotta, gag with a lot of stuff in it. Give it to your friend, let's spin. Let it roll, get ball. I just can't hold back the fold, cause I'm a man with soul. In control and effect, so what the heck? Rock the disco text, and this groove is what's next. Attack, react, exact, the man, I'm moving with. I'm going for the world, I'm moving it. Just in case we ever face to face and make contact. The title won by me, M.I.B. is what you think you saw, you could not see. So don't be big fuckers dance now. Look like super dark, way back to a walk in shadow. The silence scarred against extraterrestrial violence. Ano, to je skvělý sektor fanoušků, jo. Vyhlášení Hobby Streetu mini malých formací. Místo třetí, známky. 2, 3, 4, 3, 3. Fantasy DC Brna. Tady to tedy byl veliký souboj. Místo druhé totiž získalo známky 1, 2, 1, 2, 2. Místo první 3, 1, 2, 1, 1. To jsou nervy. To jsou nervy. Na druhém místě se umístili reprezentanti DMC. To se všechno může změnit, ještě na mistrovství České republiky a na grand finále. DMC Revolution! Time to get funky! Jdeme na to, DMC Revolution! Fresh.
Yeah.